Protože máme málo času, tak já vám povím něco o tom, o migracích obecně napřed a pak něco o tom, jak to řeší Nextras. Tak uvidíme, jestli tu teorii přežijete. Takže na začátek, z nějakého důvodu jsou migrace považovány za výrazně složitější problém, než je verzování kódu. My víme, že Git funguje velmi dobře, ale migrace jsou jako mnohem komplikovanější věc. A teď je otázka, proč bychom nemohli třeba jako verzovat databázy Gitem, jo? Protože víme, že Git funguje dobře. Jo? Ten problém standardní vypadá v podstatě jako podobně. Jo? Máme nějaký stavy Q1, Q2, Q3 a mezi tím máme nějaký způsob, jak přejít z těch stavů, jako například ze stavu Q1 na stavy Q2, ze stavu Q2 na stav Q3. Jo, a těm přechodům budeme říkat nějaký delty. Jo? A ten rozdíl implementačně v tom, že Git ukládá snapshoty a migrace standardně pracují s těma deltama. Jo, že oni aplikují ty delty a tím provádí ten přechod z toho jednoho stavu na druhý. A teď je otázka, proč by migrace nemohly pracovat s deltama, ta se snapshotama. Tak jak je tady nakreslený ten graf, tak by to v pohodě šlo. Jo, prostě chtěli byste přejít ze stavu Q1 na stav Q2, tak byste dropnuli celou databázi a nahodili tam ten snapshot. Jo? Ten důvod, proč to nejde, je, že ve skutečnosti to u migrací vypadá asi takhle. Jo? To znamená, že ta aplikace nějak běží a sama asi na sebe aplikuje nějaký delty. Budeme jim říkat aplikační delty. To jsou ty zelené šipky. Jo? To znamená, že my, když aplikujeme tu migrační deltu, to je ta žlutá, tak my ve skutečnosti neaplikujeme na nějaký známý stav Q1, ale aplikujeme na nějaký stav Q1n, jo, to znamená po nějakých n aplikačních deltách, to jsou nějaké updaty, delety, jo, něco, co změnilo tu databázi. Jo. Čímž se ta situace komplikuje, že my ve skutečnosti nevycházíme ze známého stavu, ale vycházíme z neznámého stavu, z nějakého stavu Q1N, který byl derivovaný z toho stavu, který jsme znali. A teď je otázka, jak psát migrace pro to, aby fungovaly, když vycházíme z neznámého stavu. Jo, odpověď je, že to nejde. To prostě jako nejde psát migrace, aby provedli transformaci z nějakého neznámého stavu do nějakého jako lepšího stavu. Jo, a teď jak to vůbec řešit, že nám ta aplikace mění data, ale my zároveň na to chceme aplikovat delty, kterými víme, že vždycky jako korektně proběhnou. A to řešení je, že ten stav Q1n, to znamená, to byl ten stav potom, co se aplikovalo těch n aplikačních delt, tak ten stav musí být alespoň částečně známý. No, my o tom musíme něco vidět. A jak dosáhneme toho, že my víme něco o tom stavu, je, že my aplikujeme nějaké restrikce na to, co můžou ty aplikační delty s tou databází dělat. A to, jaký restrikce my dáme na ty aplikační delty, to znamená to, jaký dotazy může aplikace sama pokládat na databázi, tak z toho důsledkově dostáváme nějakou množinu operací, které ty migrace můžou bezpečně dělat vůči tomu nějakému stavu Q1n, který vznikl aplikování těch aplikačních delt na ten nějaký standardní stav Q1, co jsme znali. Jo. Například, jak to je takové jako naivní rozdělení, co by se dalo udělat, který funguje, ale jako je v praxi nepoužitelný, takže bychom řekli, že ta aplikace může provádět jenom DML, to znamená inserty, updaty, jo, a takové věci. A ty migrace by zase mohly provádět jenom DDL, jo, altery, dropy. Když to takhle striktně rozdělíte, jo, to znamená, vy omezíte, co může dělat ta aplikace, tak v úsledku dostáváte něco, co je najednou bezpečný provádět pro ty migrace. Jo, a teď jak se dostat k tomu, aby jsme napsali nějakou tu migraci, nějakou tu deltu, delta i, tak aby byla bezpečná. A bezpečná znamená, že pro libovolný počet těch aplikačních delt, kterými aplikujeme, která ta aplikace aplikuje na ten stav, tak my vždycky jako se dostaneme do toho stavu následujícího. Jo, to znamená, máme nějaký ten stav VI, poté se na něm aplikovaných nějakých je těch aplikačních delt, a my na to chceme aplikovat tu naši delta i, to je ta naše migrace, a chceme se vždycky dostat do nějakého stavu QI plus 1. To je ten následující stav. A chceme, aby tohle bylo možné pro všechny je, jo, to znamená pro všechny možné kombinace aplikačních delt, které můžou vzniknout v důsledku toho, že ta aplikace běží. Jo. Takže první věc, co musíme zajistit, aby to jako tak platilo, tak musíme zajistit, že ten počáteční stav
je známe. Jo? My musíme vědět, že vycházíme z nějakého stavu, o kterém víme, že to je nějaký, že to nějaký to QI je. Jo? Co to znamená? To, že to je QI je, to znamená, že všechny ty předchozí migrační delty byly spuštěny a zároveň musely být spuštěny přesně v tom správném pořadí. A jo, a nesměly být spuštěny žádný další. Jo, dalo by se to dokázat matematickou indukcí, ale to tady asi nemáme čas. No, a teď jde o to, že další, co musí platit, je, že jakoby pro všechny ty možné kombinace aplikačních del, které můžou vzniknout, tak ty operace, které se provádí v rámci toho delta i, musí být bezpečný vzhledem k tomu, co my víme o tom QI je, jo, obecně, vzhledem ke všem těm možným kombinacím, co ta aplikace může dělat. Jo, tohle je ta jedna z variant, kterou jsme říkali, která jako je hodně naivní, ale jako funguje. Jo? To znamená, že bychom řekli, že ta aplikace dělá jenom inserty, updaty a migrace dělá jenom altery a dropy. Jo, to skutečně jako pro některý jednoduchý weby může fungovat, že to takhle striktně rozdělíte, ale problém je, že na spoustu alterů vy potřebujete ve skutečnosti provádět nějaké updaty, abyste ten alter mohli korektně provizit, abyste přicházeli o data a tak. Jiný řešení, co by vás mohlo napadnout, je jako rozdělit ty množiny, to znamená, jak omezit tu aplikaci, aby to fungovalo. Takže byste řekli, že ta aplikace by mohla zase provádět jenom nějaké inserty, updaty a migrace by mohly provádět jako všechno. O tím jste vyřešili to, že když chcete alter, tak občas potřebujete i update, abyste nějak transformovali ty data, aby byly korektní vůči tomu alteru, co jste provedli. Problém je, že ne všechny altery jsou obecně, ne všechny updaty například, nebo inserty, jsou obecně bezpečné. To znamená, nemůžete říct, že v té migraci můžete obecně provádět libovolný updaty. Například jako nemůžete v migraci vložit nějaký záznam s nějakým konkrétním ID, protože v aplikaci by mohl vzniknout stejný záznam se stejným ID, jako že byla by tam kolize na primárním klíči. Takže takhle by to taky nešlo. Jo, další možnost je, že my si rozdělíme tu množinu tabulek na nějaké dvě disjunktní množiny a řekneme, že ta aplikace může provádět updaty a delety jenom nad nějakou množinou T1. Řekneme, že ty migrace můžou provádět updaty a delety jenom nad nějakou množinou T2, která je disjunktní od té množiny T1. A pak řekneme, že může provádět ty altery a dropy nad všema tabulkama. Tohle je lepší řešení, ale zase to narazí na to, že když chceme provádět ty altery nad těma tabulkama, které jsou v té množině T1, tak my zase můžeme potřebovat nějaký ten update a to bychom v rámci tohohle omezení nemohli provést. Jo. Další řešení je, že bychom řekli, že pořád máme rozdělené ty tabulky na nějaké disjunktní množiny T1 a T2. Řekneme pořád, že ta aplikace může provádět updaty a delety pouze nad těma tabulkama v množině T1. A pak bychom řekli, že ty migrace teda můžou provádět všechny altery nad všema tabulkama a všechny updaty a inserty nad všema tabulkama, ale ty updaty, které jsou nebezpečné vůči tomu té aplikaci, by mohla provádět pouze na těch tabulkách, které jsou v té množině T2. Jo, tohle to už by docela fungovalo. Problém je, jak definovat to, který update je bezpečný, to znamená, že ho lze provést jak na tabulkách z množiny T1, tak na tabulkách z množiny T a na T2, a který je nebezpečný, to znamená, ho lze provést pouze na těch tabulkách z množiny T2, kdy my víme, že nám nekoliduje ta aplikace, která je omezená na tabulky z množiny T1. Jo, otázka, já to nevím, jo. Ale myslím si, že to je zajímavý nápad na nějakou diplomovou práci, z toho, co to jako matematicky dokázat, analyzovat. A ideálně napsat nějaký program, kterýmu, když dáte migraci, tak on vám dokáže rozhodnout, jestli ta migrace obecně je proveditelná vzhledem k restrikcím, které jsou položené na tu aplikaci a vzhledem k nějakým pravidlům, co byste zadefinovali. Takže jestli někdo hledá ta téma na diplomku, tak já myslím, že tohle by bylo super. Nicméně, když už teda nevíme přesně, jak zadefinovat to, jako co je bezpečný a co ne, že ten problém je moc složitý, tak aspoň se můžeme podívat na nějaký klasický problémy, které tam vznikají a jak se to dá řešit.
Jeden z těch problémů je, že když vkládáte záznam v migracích s nějakým jako specifickým ID, tak můžete jako, že jo, tak ta aplikace tam mohla vytvořit záznam se stejným ID a budu tam kolidovat primární klíč. Jo? A řešit to jde v zásadě dvěma jednoduchýma způsobama. Buď to vkládáte pouze do, buď ten insert děláte vůči té tabulce z množiny T2, to znamená, to jsou tabulky, do kterých víte, že vám aplikace nešahá, nebo vy můžete rozdělit tu množinu možných hodnot, který ten identifikátor může nabývat, na nějaké zase dvě disjunktní množiny a řeknete, že migrace můžou provádět ten insert pouze nad nějakou, nad jednou z těch množin a aplikace nad tou druhou disjunktní množinou. Čímž zase vy si rozdělíte ten problém a garantujete, že vám to nikdy nemůže kolidovat. Další varianta je, ta další problém je, ta, když se rozhodnete jít tou druhou cestou a vkládat záznamy v migracích bez toho, aniž byste tam uvedli ID. Jo, co máš, se tam dá nějaký automatický, auto-incrementní typicky. Tady je zase problém, že pak, když v nějaký další migraci, jo, třeba za měsíc chcete napsat další migraci, která upraví ten záznam, který jste před měsícem vložili, tak vy nemáte dost dobře možnost, jak ten záznam dohledat. Jo, když nemá, není prostě, když tam tu věc, kterou podle který by se dal identifikovat, prostě jste ho tam nedali. Jo? Takže typicky to pak dopadá, že tam píše nějaká magie, která to hledá podle nějakých jiných klíčů, což jako dost ztrácí na spolehlivosti. Takže ideálně jako vkládat v migracích bez jako explicitních identifikátorů jako nedělat. Další problém, který typicky vzniká pro změnu u těch alterů, tak MySQL, když zakládáte cizí klíče, tak ona umí nějak automaticky přiřadit název. Problém je, že to, jak jim přiřazuje automaticky název, je nedeterministický. Jo? To znamená, že vy, když takhle si necháte MySQL automaticky přiřadit identifikátor k tomu cizímu klíči a za měsíc chcete ten cizí klíč smazat, jo? Chcete ho nějak upravit, jo? Tak nezjistíte, že to zase nemůžete, protože ten identifikátor, ten cizí klíč má nějaký nestabilní identifikátor. Řešení je buď použít Postgre, které jako má deterministický způsob, jak přiřazuje cizí klíče, aspoň by bylo řečeno. A nebo prostě jednoduchý řešení pro MySQL je prostě vždycky, když zakládáte cizí klíč, nebo obecně cokoliv, co má nějaký identifikátor a MySQL si může vymyslet vlastní, tak prostě ty identifikátory dáváte vždycky explicitně. To, abyste si byli jistí, že v budoucnu vždycky budete schopni ten cizí klíč zase upravit. Jo? A nemůže se vám prostě stát, že to prostě na produkci najednou selže, protože produkční MySQL generuje ten cizí klíč s trošku jinou syntaxí, než to, co vám generuje na lokálním stroji. Jo? Tak, teď si podíváme rychle na to, jak to řeší Nextras. Nextras migrace. Nextras migrace velmi zhruba vlastně vychází se ze strašně jednoduchého konceptu. Máte složku, ty složky jsou SQLka, ty SQLka si seřadí podle abecedy a pak se spustí. Jo? Kromě toho ty migrace si, tam ty Nextras migration si vytváří tabulku v databázi, kde si udržují seznam souborů, který spustili. Ke každému souboru si pamatují checksum, aby věděli, jestli se ten soubor změnil. Protože kdyby se změnila nějaká migrace, tak by se rozbily ty pravidla. A pamatujte si, kdy se to spustilo, pamatujete si, jestli ta migrace dobře dopadla. Jo? V Postgre by se vám teoreticky nemělo stát, že migrace selže, protože i když selže, tak Nextras je provádí jako v ty migrace pouští v transakci a v Postgre jde standardně jako rollbacknout transakci, i když dělá altery nebo dropy, takže v Postgre se to prostě vždycky vrátí. MySQL je problém, že pokud tam děláte nějaký alter nebo create table, tak MySQL si vždycky commitne tu transakci, takže když pak ta migrace selže někde uprostřed, jo, tak tady prostě zůstane záznam o tom, že ta migrace nedoběhla. Jo, teď vlastně z toho vyplývají nějaký pravidla. V první řadě to pořadí v migrací je striktně definovaný. Je to prostě seřazený podle abecedy, jasný, není žádná možnost, jak se odchýlit. Jo. Z toho důsledkově v podstatě vyplývá, že když přidáváte, pouštíte nový migrace, jo, tak ty migrace musí vždycky následovat za těma, který si spustili. Není možné, že byste přidali nový migrace, proběhly by někde uprostřed těch, který si spustili. Je to z toho důvodu, že kdybyste pak to celý restartovali a spustili to znova, tak by ty migrace proběhly v jiném pořadí. Jo, a Nextras se prostě garantuje, že ty migrace, že to je pořadí jasně daný a vždycky se to pouští ve správném pořadí. Jo. Kromě toho, tím, že tam jsou ty checksumy, tak ono si hlídá, že žádná migrace se nikdy nezmění. Znamená, když pouští nový migrace, tak ono si zkontroluje, jestli všechny ty migrace, které spustilo v minulosti, jestli pořád jsou dostupné na disku a jestli pořád mají identický obsah, jako měli předtím.
protože kdyby se kterákoliv si migrací změnila, tak to znamená, že my nevycházíme z toho stavu QIE, o kterém jsme něco věděli a na základě toho my jsme vůbec mohli provádět aspoň nějaké operace, které jsou bezpečné vůči té databázi. Jo? Jakmile se kterákoliv si migrací jenom trošku změní, tak najednou my nevíme ten startovací stav a je úplně a jsme v tom jako původním problému, kdy vycházíme, máme neznámý stav, jo? A vůči neznámému stavu nelze vůbec aplikovat žádný delty, tak aby jsme věděli, že dopadnou dobře. Jo? Ano. Jo? Takže v takovém případě prostě to řekne, že to odmítá spustit, že to jako nejde bezpečně provést. Jo? Další případ, který teda v podstatě by měl se vyskytnout akorát u MySQL, že pokud si zase pokusíte spustit migraci, ale je tam nějaká předchozí, která selhala, tak prostě zase řekne, že to je neřešitelný problém. Že je teďka v neznámém stavu a nemá prostě žádný způsob, jak to bezpečně udělat. Jo? Takže to, co programátor musí udělat, že prostě to fixnout ručně. Jo? Není žádná lepší umělá inteligence tím než člověk, aby to prostě řešila. Tak to selže, protože ono, jo, přesně, ono totiž neví, co se té migraci už podařilo províst, jestli už tam něco změnilo nebo ne. Triviální, ale je to jako řešení, takže to je triviální dělání na fixnutí. Znáte, pokud víš, že to je v pohodě, tak ty si prostě otevřeš tu tabulku, kde je seznam těch spuštěných migrací a prostě smažeš ten poslední řádek. No, ty prostě řekneš, že odstraníš ten jeden záznam o tom, že tam někdy byla ta selhaná migrace a řekneš, že jsi ve stejném stavu, jako kdyby se to nikdy nestalo, tím pádem ona už ví, co dělat. Ta extra z migrations a dokáže ti bezpečně tu migraci spustit. V případě, že by ta migrace, která ti selhala, už tam provedla nějaký změny, a jo, tak ty už bys musel ručně zjistit, jaký změny tam provedla, ručně ty změny v podstatě rollbacknout. A dostat se nějak do toho jako stavu, ze kterého je vůbec možný ty migrace spustit. A nebo je dostat takový do toho chtěného stavu z poslední migrace a v databázi se to změnit? Ano, jo, to je taky možné řešení. To nemáš nic jednoduchého, než si před migrací udělat zálohu a případě failu jí to nahrát zpátky. No to teda jako na většině, no jako pokud máš hodně malý web, tak jako můžeš dělat snapchaty, ale na normální web jako není možný, jako teď si zastavíme server, protože pouštíme jeden insert, tak kvůli tomu zadampujeme celou databázi na disk. To ne, to je lepší použít Postgre, kde ti to umožní vrátit cokoliv. No teď se dostávám k jedný z těch pokročilejších funkcí, které vlastně ty Nextras migrace mají, a to jsou skupiny migrací. Jo. Skupiny umožní obecně popsat komplexnější si způsob rozdělení závislostí, než ten, který jsme teď zatím uvažovali. Jo, všechno, co jsme zatím teďka řešili, se dá jako popsat tak, že máte dvě skupiny migrací. Jedno jsou ty migrace, které provádí aplikace, jo, to jsou nějaké ty aplikační delty, a pak to jsou ty migrace, které píše programátor. Jo, takhle nějak to zase vypadá, probíhá nějaký aplikační a nakonec se povede na naše žlutá a jsme ve stavu Q2. Jo, ale alternativní způsob, jak se dá podívat vlastně na takhle jste provedení migrace, že se dá vykreslit jako graf závislosti mezi těma deltama. Jo? To znamená, tady je zase vidět, že ty žlutý to jsou ty naše migrace, ty zelený jsou ty migrace aplikační. Jo? A je tady vidět, že když chcete spustit nějakou migraci delta 2, tak musíte předtím mít spuštěnou korektně migraci 1, to zase vyžaduje migraci spuštěnou, jo, tu nultou. Jo, tam prostě jasně vidět závislost. Zase, jo, a u těch aplikačních je zase vidět, že když chcete spustit, ale nevím, když chcete spustit tu aplikační Delta 2.0, tak musíte předtím mít zároveň spuštěnou tu Delta 1, to znamená, musíte mít spuštěný všechny předchozí ty migrace, které napsal programátor, aby vůbec ta aplikace byla ve stavu, kde je schopna pokládat dotazy. Jo, a zároveň musíte být spuštěný všechny předchozí ty aplikační. Jo, takže takhle nějak vypadá ten graf závislostí v tom, jako je triviálním případě. Nicméně tenhle ten graf se dá ještě hodně zjednodušit, jo, takže prostě řeknete, že ty aplikační, jo, prostě závisej na žlutým kolečku, to jsou ty naše. Jo, to znamená, že ty migrace, co píše programátor, se dají klidně provést od začátku do konce, bez toho aniž by aplikace provedla jediný insert, jediný update. Jo, naopak tomu nemůžete spustit aplikaci, bez toho aniž by předtím provedli všechny korektně, jo, ty migrace, co napsal programátor. Další variant, tohle je třeba varianta, kdy už předtím tam byly dvě, ty jsou tam ty skupiny, takhle tři. Jo, zase to dole, to zelený, to je nějaká ta aplikace,
A teď už tam máte žlutou a oranžovou, a to, to jsou jako dvě nějaké skupiny migrací. Jo, kde máte nějakou, no? Jo. Jo, takže zase je třeba vidět, že když chcete spustit, já nevím, tady nějaký to Delta 3.0, tak musíte mít předtím spuštěný všechny předchozí oranžové migrace a všechny předchozí žluté migrace. Jo, je to vlastně jednoduchý koncept. Čímž se dostáváme k tomu, jak vypadá ten standardní graf těch skupin, tak jak ho jakoby doporučuje Nextra mít nastavený a standardně ho tak přednastavuje, pokud používáte Symfony konzoli. Jo, to znamená, vidíte tady, to, co jsme tady viděli na tom předchozím slajdu, je ten horní řádek a tady jsou ještě přidané jakoby další větev. Jo, takže ten základ jakoby tvoří structures, což je skupina, kam patří dotazy, který provádí právě ty altry, dropy, jo, a zároveň třeba ty updaty, které jsou nutné k tomu, aby vůbec ten alter mohl korektně províst. Ta skupina B, to jsou basic data, tomu říkáme, a to jsou typicky nějaký číselníky, nějaký země, jo, nebo nějaký prostě, jo, to jsou ty tabulky, které jakoby se naplňují z migrací, ale aplikace z nich typicky jenom čtou. Jo, prostě nepřidává se tam vlastní záznam o nějaký nový zemi, si ta aplikace nevymyslí. Jo, proto do té skupině B je bezpečný si tam jako provádět třeba ty inzerty, protože víte, že ta aplikace vám to nehodí se stejným záznamem, protože tam nic nevkládá, jenom se toho čte. Jo, pak jako nad tím už vychází to Pčko, to je jakoby produkční aplikace. Jo, takže produkční aplikace k tomu, aby mohla běžet, tak tam musí mít nahrané jak všechny struktury, tak tam musí mít nahrané ty základní číselníky, které potřebuje k běhu. Jo, kromě toho je tam ta vedlejší větev dolů, to jsou nějaký dummy data, jejichž jediná podstata je, aby když si programátor spustí na localhostu aplikaci, aby nebyla úplně prázdná. Jo? A nad tím zase běží nějaká localhostí aplikace. Jo, tady je to ještě popsaný. Jo, to je vlastně to, co jsem říkal. Trošku přesně. Jo. Ta struktura potom vypadá jenom mírně komplikovaně, prostě místo, aby tam byl ty složce migrations, byl přímo ty SQLka. Jo, tak tam jsou tři složky a v těch složkách jsou zase naházený ty SQLka a spustí se zase podle nějakého, to si to seřadí a spustí tak, aby se respektovaly ty závislosti. Jo, nejjednodušší způsob, jak to použít, ty Nextra migrace, je pokud používáte kdyby konzoli, která integruje symfonní konzoli, jo, přidají se vám tam tři příkazy, continue, že jo, pokračuje od toho, kde se z migrace spustili minule, reset prostě to všechno dropne a startuje znova, to typicky na localhostu to dropujete pořád, že jo, a create, jediné, co create dělá, že vytvoří ten soubor s nějakým normalizovaným názvem, protože experimentální, to používáme už roky tohle ve firmě a experimentálně jsme zjistili, že programátoři mají tendenci si měnit jako plést roky, že třeba vytvořili migraci v roce 2015 názvem, 2014 v názvu, že jo, že mi to úplně dalo na špatný pořadí a pak ta migrace samozřejmě nešla spustit, protože, že jo, by to porušilo konzistenci toho pořadí těch migrací. Takže řešení bylo vytvořit si migrations create, který prostě vytvoří prázdný soubor se správným názvem. Profi řešení. Jo. Alternativní, pokud z nějakého důvodu máte web, který běží na úplně obyčejném hostingu, kde prostě nemáte přístup ke konzoli, tak je to v pohodě, je tam prostě jednoduchý webový runner, jo, který prostě má odkazy na spustit a tím je to v podstatě vyřešený. Jo, akáž tam nějak něčím to obalte, aby se to bylo zaheslovaný, nějaký HT access, nebo nějaký magická cookie, nevím, to je nám v zásadě jedno, to neřeší. Ale prostě má to jako velmi jednoduchý prostě rozhraní pro obyčejný weby. Co? To není v výchozím zaplý. Musíš si ho zapnout. Jako zapneš ho hned, je to v dokumentaci popsané, jak to všechno nainstalovat. Já jsem tady nechtěl ukazovat. Jo, co se týče kompatibility, tak běží to v podstatě všude. Jo, běží to na právě 5.4+, běží to na Postgre, MySQL, podporuje to jak Nextra dbal, co používá Nextra s ORM, podporuje to NetDataBase, podporuje to Doctrine dbal, podporuje to DB, což je v podstatě jako to, co jako drtivá většina lidí v České republice používá. Jo. Další jakoby z těch pokročilých funkcí je, že tam jsou nějaký extension handlery obecný, kde jakoby ty výchozí jsou SQL a PHP. Typicky byste se měli snažit úplně všechny migrace psát jenom v SQLku. Jo, máte příplnu SQL, tak ten SQL handler udělá to, že spustí všechny ty dotazy v tom souboru. To je jasný. Jo. Nicméně jsou případy, kde buď je úplně nemožný to napsat ve SQLku, nebo by to bylo výrazně složitější. Jo, a pro ten případ je prostě možný ty migrace psát i v PHP. Prostě tam dáte tomu souboru místo SQLka přímo do PHP a on se prostě spustí. Jo, tím je to hotovo.
Teď se pobavíme něco o tom, jaký funkce ten Extras Migrations nemá a proč je to nemá. Takže v první řadě nemá to žádný způsob, jak rollbacknout migrace. Jo? Zaprvé je to věc, která je pro drtivou většinu aplikací úplně zbytečná. A když už ji potřebujete, tak zjistíte, že psát ty zpětné migrace, jo? Je jednak těžký, což jako byste ještě překoušeli, ale pak je hodně případů, kdy je to nemožný. A to je už taková věc, která je blbá. Jo? Protože mít zpětné migrace, které jako někdy fungují, ale někdy ne, je prostě varianta, která je už jako vůbec nemusíte mít, když se na ně nemůžete spolehnout. Jo? To znamená, v případě, že vy máte jednu z těch mála aplikací na světě, která potřebuje být schopná jakoby řešit nějaký rollback, jo? Tak existuje mnohem lepší přístup, a to jsou psaní zpětně kompatibilních migrací. Tady odkaz na přednášku, co dělá Martin Major, který tady někde pobíhal. Jo, je tam, čau. Tak na té přednášce je v podstatě vysvětlený nějaké ty základní pravidla pro to, jak se píšou zpětně kompatibilní migrace. Ale asi si to dost vedete představit. Jo, prostě to funguje tak, že když upravíte tu databázi, jo, tak jako nesmí starší aplikace na tom přestat fungovat. No. Na tom videu je to vysvětlený. Další věc, co to nemá, je jako nějaký PHP rozhraní pro psání migrací, něco, že byste tam dali něco jako this, table, add, column, o nic takového to nemá. Nemá to z toho důvodu, že my si myslíme, že SQL je pro drtivou většinu případů lepší. Jednak protože SQL si strašně dobře čte. Prostě alter, table, users, add, column, jo, to prostě jako už nemůže být moc snažší na čtení, než to, co jako SQL má zabudovaný. Jo. Další věc, že SQL automaticky podporuje úplně všechny funkce databáze. Jo, nemusíte řešit nějakým tom chytrým query builderu na migrace, jako a jak tady teďka vytvořím trigger, jo, jak tady použiju, jak si tady vytvořím nějakou vlastní Postgre datový typ, jo, jak to udělám? No ne, prostě SQL to umí všecko automaticky, bez žádného jako laborování, hackování, jo, v pohodě. Další věc je, že třeba PHP Storm, když si nastavíte správně connection databázy, tak umí docela pěkně napovídat, to psaně SQL, takže nemyslím si, že je to jako pomalejší, než třeba když používáte nějaký to PHP API, který vám taky napovídá. Jo. Nicméně jako jsou lidi, kteří fakt jako hodně mají rádi, jo, prostě psání migrací přes nějakou knihovnu, která jim umožní jakoby generovat ty SQL, jo, tak jako v podstatě můžete úplně v pohodě. Jo, akorát místo ty přípony SQL dáte přípony PHP a prostě použít ten libovolný nástroj, který prostě ten dotaz postaví. Jako můžete, když si myslím, že to je horší řešení, ale jako je to v podstatě dost easy. Další věc, co ty Nextras migrace nemají nic, co by umělo jako generovat to SQL. Jo, prostě ten dotaz si musíte napsat sami. Nicméně, pokud máte něco, co SQL umí vygenerovat, třeba doktrina má nějaký nástroj, tady uvozává Filip, že nám to umí dumpnout to SQL, stejně tak taky říkal, že ten nástroj jako nefunguje spolehlivě. Jo? Což je jeden z těch problémů, pokud se je obecně problém těch nástrojů, ale jako není vůbec špatný, pokud používáte třeba doktrinu a chtěli byste to zkombinovat s migracemi, tak si to napojit na to, že vám ta doktrina vygeneruje tu migraci, vy si ji zkontrolujete, opravíte ty nesmysly, co občas vygeneruje, ve většině případů by to mělo být v pohodě, jo? A má to v podstatě hotovo. Jo? Je možný, že někdy v budoucnosti děláme nějaký generátor pro Nextras ORM, ale jako uvidíme. Jo, pokud vás to zaujalo, tak jsme na GitHubu, máme docela pěknou dokumentaci k tomu, kde je popsaný, jak to nainstalovat, to jsem tady nechtěl rozvádět. A je asi všechno, tak se můžeme pustit na dotazy, jestli někdo něco, je to, no, můžeš. Ale já jsem doktrinu migrace nikdy jako nepoužil, ale tak jak to chápu, oni jakoby vůbec nemají fokus na to, aby prostě měli 100% úspěšnost. Jo, ty Nextras migrace jsou jako navržený ve spoustě ohledů striktně, jenom proto, aby ti garantovali, že ty se nemusíš bát ty migrace spustit na produkci. Jo, oni ti poskytují nějaký jakoby mentální model, jak uvažovat nad migracema a nějaký nástroj, jak je spustit, a mít garanci, že se nezmění nějaký předchozí stav a tak, že to nespustíš nedeterministického stavu. Jo, a oni se prostě aktivně snaží řešit, že ty migrace ti vždycky uspějou. Jo? Zatímco ten nástroj, co ti v doktrině generuje SQL, prostě ten jako selhává. Jo? A to není věc, kterou jakoby můžeš automaticky prostě spouštět. Musíš stejně to SQL ručně editovat. Jo? A když ho vygeneruješ, tak už rovnou můžeš uložit to Nextras migrací a tam mít jako nějaký nástroj, který umí spolehlivě spustit. A když máme hledat vývojáře, který zároveň vytvoří demigrace,
Jo, jo, já jsem to tady měl někde krátce zmíněný, ale měl jsem to říct v té přednášce. Jo, prostě z principu, jako prostě má ty větev A, větev B a ty větve se mergenou. Jo. To znamená, že ta větev, která se mergeuje do té první, najednou přidává migraci, která jde doprostřed jakoby toho. Problém je, že to je ta situace, která je obecně neřešitelná. A jediný způsob, jak se to dá vyřešit tak, abyste si byli jistí, že ty migrace doběhnou, je, že je musíte spouštět z deterministického stavu. A abyste do toho dosáhli, tak jediný možný způsob, jak to vyřešit, je, že vy musíte ty migrace vždycky jakoby rebasenout nakonec. Jo? To znamená, buď můžeš rebasenout celou tu větev, nebo prostě musíš v tom merge tu přejmenovat ty migrace, aby jakoby doběhly nakonec. A musíš je především zkontrolovat, že jsou validní vzhledem k těm změnám, které proběhly v té jako hlavní větvi. Z mýho pohledu je problém spíš integrace jako takový toho kódu. A měl by to mít na starosti ten člověk, který to meržuje, že bude hromady ty větve. Ten by se měl postarat o to, aby ten finální kód byl v pořádku, tím pádem, aby byly i ty migrace. Pokud by měl být na konci, ta, která se předadí do půlky, tak by měl prostě přejmenovat a dostat jí na ten konec. Ale jako jo, musíš to vyžaduje to ruční zásah, protože to nejde automatizovat tak, aby to bylo jako bezpečně proveditelné. Je možné nastavit Nextdress, aby nepoužívali svoji vlastní tabulku, ale měli třeba úložiště v souboru nebo někde jinde? Ale Nextdress, jako ne nějak snadno, nicméně Nextdress je velmi dobře postavený na interfejsích, takže úplně všechno se tam dá vyměnit. Takže... Jako jo, já myslím si, že to za hodinu napíšeš. Ještě zjednoduším, dá se aspoň změnit název té tabulky? Ano. Ještě když se chtějí situace, kdy teda je merge, tak teda ale jeden vývojář prostě pak to bude muset zahodit tu svoji lokální databázi, což to jako není problém, ale jo, když mám dva vývojáře, každý si udělal svoji tabulku, pak teda udělám nějakým společným úsilím merge, tak aspoň jeden z nich bude mít pro databáze v nějakém stavu, ze kterého se nemůže dostat do dalšího stavu, tak jim musí celou zahodit. Jo, to je úplně normální. Já jako při používání Nextdress používám jako reset v podstatě často. Čímž se jako můžeme tady udělat feature announcement, jako jedna z věcí, která je třeba teďka v experimentální větvi a funguje dobře pro MySQL, pro Postgre je to složitější, jsou snapshoty. Jo, to znamená, že vy v případě, že vy děláte ten reset z nějakého, nebo jinak. Prostě, že v případě, že vy spustíte sekvenci těch migrací, tak ono si to udělá snapshot toho a má tam prostě zahašovaný všechny ty předchozí jakoby checksumy těch migrací. To znamená, že ono, když to potom spouští, ty děláš nový reset, tak ono si to koukne, jestli náhodou neexistuje soubor, který by měl ten korektní checksum, který by garantoval, že je ekvivalentní s tím, že se spustí všechny ty předchozí migrace a tak. Takže pro MySQL v té experimentální větvě ten reset jako dokonce extrémně rychlej, když máte třeba 1000 migrací s těma snapshotama. Jestli je to všechno, tak děkuji za pozornost a asi jdeme pomalu na pivo.